Věděli jsme, že Andrea Růžičková z té první řady měla problém, ale vyškrábala se z něj dobře a obsadila nám první místo. Za ní je se 69 trošičku přetočená Terka Šulcová Rečou Rebordovou. A Terka trošičku zajela do hlubšího, takže se z něj vyhrabává, propadla se než místo čtvrté. Ale nevěřím tomu, že na ní zůstane, protože Terce to jezdí velice pěkně. Andrea Procházková zatím na místě třetí. Ale on to, ona ta cílová novinka.